Ahoj, vítejte u mého nového videa. Tohle video je pro fanoušky Yankee Candle, protože tady budu recenzovat letní vůně Yankee Candle 2020 z kolekce Garden Hardway. A já vám představím kolekci, popíšu vůně, tak jak já je cítím, zhodnotím je, no a nakonec vám řeknu, kterou z vůní bych si vybrala. Tak můžeme začít. Garden Hardway je vlastně kolekce, která už byla na jaro 2020. Tam byly 4 vůně. Ty mě moc nezaujaly, tak mě to nějak nepustilo k tomu, abych natočila recenzi. Ale vůně z letní kolekce, protože jich je 5 a jsou hodně rozmanité, tak ty mě baví a na to jsem se rozhodla vám natočit recenzi. První vůně, kterou tu mám, se jmenuje Water Garden a je to vodní zahrada. No a první dojem z téhleté vůně mám svěžest. Ta voda, která je tady vidět na té etiketě, úplně prostupuje celou tu vůní a je propojená s květinami, které v tom taky cítím. Které se tak jak kdyby proplouvají s tou svěžestí té vody. No a hodně mi ta vůně připomíná vůni Garden Sweet Pea od Yankee Candle. To byla končící vůně nedávno, možná ji doma ještě v nějakém provedení máte, tak tahle je tomu docela blízká. A jinak v tom cítím lektín, lotos, a kosatec a konvalinku, takové lesní až přírodní květiny, takové ty lehké letní. No a myslím si, že když si v létě tuhletu vůni zapálíte, tak tím, že tam má vodní podtón, tak bude taková z těch svěžejších. Nebude určitě extrémně výrazná, ale bude spíš taková příjemná v tom interiéru. A samozřejmě jako krásně ta vůně ladí i s barvou toho vosku. Tak to by byla první, Water Garden. Druhá žluťonka, kterou tu mám, se jmenuje Sweet Honeycomb. A to je sladká medová plástev. No v téhle té vůni, teda spíš než léto, nemůžu si pomoct, ale cítím podzim. Protože to, co na mě udeří při prvním přivonění, je vanilka. A ta medovost, karamel a spíš mi tahle vůně přijde opravdu na takovéto podzimnější období, nebo takovéto období, kdy venku prší a potřebuju si zútulnit interiér. Asi proto s takovou vůní Yankee Candle na tu letní kolekci přišlo, že třeba čeká, že bude špatné počasí a člověk si bude chtět pálit i jinou než svěží vodní vůni. V každém případě, jestli máte třeba rádi vůni Vanilla Cupcake, tak tahle by vám mohla vonět. Ten Vanilla Cupcake je teda proti tomu daleko těžší. Tahle ta vůně je v tom vanilka, je v tom karamel, je v tom hodně med. Když jsem tu vůni dávala vonět synovi, tak mi říkal, mami, takhle prostě voní med. A ještě takové křupinky nějaké, tam v tom cítím nějaké oříšky. Tak, to je vůně sladká medová plástev. Pro milovníky jídelních vůní, kdo chce mít doma napečeno a má rád vůni toho pečení a chce tohleto cítit v létě, tak vy budete spokojeni s touhletou vůní. Třetí vůně má takovou pestrou etiketu, jmenuje se Garden Picnic, zahradní piknik. No a v téhleté vůně cítí takové to letní svěží ovoce, takže meruňka, broskev, meloun, taková populární letní vůně. První dojem, kterou z téhleté vůně mám, je, že je to ideální dárek pro někoho, když jdete někomu třeba na oslavu a chcete mu koupit svíčku a bojíte se, abyste se zavděčili z vůní, tak podle mě Yankee Candle na léto udělalo přesně vůni Garden Picnic, která bude víceméně vonět všem. Je ovocná, je svěží, není přes příliš výrazná, není nějaká něčím agresivní, je taková populární na to, na takovou pohodičku, na takové rodinné posezení, když si chcete zapálit svíčku a chcete, aby ta vůně všem voněla, tak to je ten Garden Picnic. Ze začátku jsem měla pocit,
že mi ta vůně evokuje Lake Sunset. Ale možná trošku ano, jako by v tom základním prvním přivonění, ale je víc ovocnější. No a na léto Yankee Candle se teda hodně rozjelo, takže další čtvrtá vůně je limetka a koriandr. A to je velmi zajímavá vůně. Velmi, velmi zajímavá vůně. Co bych vám k téhleté vůni řekla? Výrobce ji popisuje jako svěží bylinkovou ovocnou vůni. A já se teda s tím popisem vůbec nestotožňuji, protože ano, limetka tam je, barvu vosku má prostě zelenou, vypadá svěží, ale ten koriandr je v tom podle mě velmi výrazný. Koriandr je koření, které se třeba se hodně dává do salátu, dává se i k masu a pokud ho třeba doma používáte, tak on na jazyku má chuť takovou až do mídlova. A já mám pocit, já si nemůžu zbavit toho dojmu, ale já opravdu i tu mídlovost cítím v té svíčce a k tomu cítím tu kyselost té limetky. Je to zajímavá vůně, je to neotřelá vůně, je dobré, že Yankee Candle má i něco takového, ale pokud hledáte klasickou citrusovou vůni, něco jak Sicilian Lemon, anebo i vanilku s limetou, tak toto není ten typ vůně. Čekejte v tom spíš takovou orientální kořeněnost té vůně. A opravdu takovou tu mídlovost, i když spojení mídla a limetky, jako je pro někoho zajímavé, ale určitě je to pro takové ty fajnšmekry, co hledají trošku jiné vůně, než jsou takové ty klasické, jak se říká, prvoplánovité. A už tu mám poslední, která je trošku do oranžova a jmenuje se koktejl z kalamansi. A tohle to je ovocná vůně, kořeněná vůně. A já jsem trošku googlila, co to je to kalamansi a zjistila jsem, že to je kříženec kumkvatu a mandarinky. Takže je to citrus, který se pěstuje hlavně na Filipínách, kam se taky dává do jídel, dává se tam do koktejlu a různě do marmelád. Používá se třeba i v jižní Číně nebo v Malajzii. A tak to je to kalamansi a to je ta mandarinka a taky grepy, které v tom jsou cítit, ale když se do té vůně zavoníte nebo provoníte víc, tak já v tom cítím takový až i pánský parfém a hodně mi to připomíná vůni Kilimanjaro Stars. Není to prvoplánovitá ovocná vůně, což mě na té vůni baví, takže není to třeba vůně jako mango peach salsa, kde opravdu se cítí, jsou cítit jenom ty ovocné tóny. V tomhle tom je něco víc, je v tom hloubka, je v tom koření a mně se to k té vůni líbí. Nejsem si jistá, ono se to z té parafinové svíčky jako často některé ty tóny hrozně těžko tahají na to vonění, protože ten parafín zas nedá té vůni tak vyniknout jako třeba přírodní vosky. Ale myslím si, že v základu tam je i pačuli, které jí dodává to koření. Takže to jsou to je 5 nových vůní, letních vůní od Yankee Candle. Tyhle ty vůně můžete mít v provedení svíček, já tu mám střední velikost svíčky, můžete mít malou, střední, velkou. Vosky od té vůně nejsou. Jsou z toho důvodu, že v roce 2020 Yankee Candle mění balení a design a vlastně i složení vosku. Tak pro letní kolekci nejsou dostupné, takže pokud si tu vůni chcete vyzkoušet, můžete si ji vyzkoušet třeba ve votivních svíčkách. Zkoušela jsem to vonit i v těch votivkách, mám pocit, že v těch votivních svíčkách je ta vůně stejně silná jako v těch svíčkách ve skle. Takže se nemusíte bát na to vyzkoušení a některé z těch vůní jsou i v provedení třeba papírové vysačky nebo vysačky do auta, kdybyste chtěli. No a co je ještě nového na Yankee Candle? Samozřejmě jsou tady jiné ty etikety, je tady už nové logo. Za prvé jsem ráda, že ta etiketa není tak úzká, jako je třeba pro ten americký trh, ale je malá ta etiketa. To logo je podle mě
taky takové, není tak výrazné, jak bych si třeba představovala. Přijde mi, že tím, jak mění design a jak je spousta konkurence dnes na trhu, že si můžete často velmi jednoduše Yankee Candle třeba splést s nějakou jinou značkou nebo třeba s kolekcí Home Inspiration, která zase má jinou parfemaci, tak si na to třeba dávejte pozor, pokud si ty svíčky budete kupovat. Ty etikety se mi zdají takové příliš do detailu popisné a takové trošku odfláknuté. Takové jeden obrázek z nějaké databanky a dám to prostě na tu svíčku, mohli by si s tím trošičku víc vyhrát. Co jsem na té etiketě ještě viděla, a viděla jsem to teda už i na jarní kolekci, je, že tam je drobným písmem napsáno, že ty natural a syntetické vůně, to znamená, že to obsahuje i syntetické vůně, samozřejmě Yankee Candle. Ten vosk je parafínový, je to barvené a pokud tu svíčku budete chtět pálit, tak aby udělala jezírko a ta vůně byla výrazná, počítejte s tím, že ty svíčky budete pálit minimálně 4 hodiny nebo pravidelně používejte prstenec na ty svíčky. Co se mi na nich ještě líbí, co je to takový zlatý proužek, kde je napsáno, k jaké kolekci se ta svíčka vztahuje nebo že je to novinka, tak to je aspoň takové na oživení. Velmi pozitivní pro mě je, že i ty skla se vyrábí ve Francii, nedělají se nikde v Číně, že je to aspoň evropská výroba k tomu. No a jaká je to s intenzitou těch vůní? Vzhledem k tomu, že je to jarní letní kolekce, tak většina těch vůní není výrazných. Výraznost vůní dodává skořice, někdy to dodává i vanilka. A takovéhle složky se většinou v těch letních vůních nevyskytují. Nepočítejte tedy, že vám jedna svíčka provoní celý dům. Jedna z těch výraznějších by podle mě mohla být ta Sweet Honeycomb, ta Plástev medová. Zajímavě určitě bude vonět i svíčka limetka s koriandrem, ale nejsou to siláci. Pokud byste chtěli, aby ty vůně byly výrazné a rychleji vám třeba dělali to jezírko, tak si prostě kupte svíčky s dvěma knotama, anebo si kupte svíčky třeba z přírodních vosků, které bývají často intenzivnější k tomu. No a kterou z těch vůní bych si vybrala já sama pro sebe? Tak váhala jsem mezi dvěma. Váhala jsem mezi limetkou s koriandrem a mezi koktejlem z kalamanzi. Protože chci vyzkoušet, jak voní ten koriandr a ta limetka. A prostě zažít si to spojení těch mídlových tónů s tou limetkou, tak pro mě je favoritem limetka s koriandrem. Ale velmi těsně šlape na paty tahle ta parfémovka koktejl z kalamanzi. Tak to byla moje recenze letních vůní Yankee Candle. Doufám, že se vám líbila. Přeju vám, ať vám vůně dělají radost stejně jako mě. Ahoj!